Fulminátor by nemusel být špatný. Flamespeak naopak mi tady přijde dost jailovej. Better School mi taky přijde v pohodě. Explosiva měl tam hodně věcí za 3. A Trun taky úplně neurazím. Myslím si, že musím být opatrný s Lilianama tady. Úplně hraje Smite, který může mít v sideu i ty zelenobílý lígy. Ancient Grudge myslím si, že je zbytečný. Nechal bych to takhle. Myslím si, že tohle zoočko hraje často i Blood Moon. Takže teďko už si snad konečně zapamatuju, že mám fetchovat pro basicy. No, zkusíme to. Máme Uzu a Goyfe, bez toho bych to nenechával. Oponent má Vial nebo ptáčka. Nakátl, OK. Tak tohle je zhruba ten jediný matchup, kde opravdu vadí, že máme ty Jhan Charmy místo Angrů. Opět nechal Vanland, jo, Rootbone Crack, tak to jo. Dáme. Goyf by byl 1-2. Tak dáme Confidanta. Fetchneme pro basic. Čímž zároveň hrajeme i kolem Blood Moonu. Myslím si, že stejně dostane bleskem, teda ne, že by na tom teď dohromady nějak moc záleželo. Nedostal bleskem. To je fajn. Dostane helixem. To už tak fajn není. Jdeme na 15. Dáme toho Fulminátora, pak mu zbyde jedna na kátl. OK, to mi přijde jako dobrý plán. No. Sice to přišlo jako dobrý plán. Teď se to trošku zkazilo. Takže na kátlu už je dokonce 3-3. Relikviář, jasnačka. Už je čas na ty Goyfy. Co nám tam přibylo? Instant a bytost. No, spíš bych to viděl na Goyf a Decay. Nebudu riskovat nějaký Boroschar nebo podobné věci. Takže Instant Sorcery by to z země, obvyklý rozměry. Další. OK. Goyf.
4 pětky za 2 many. Dobrý poměr. Dám i tu úzu rovnou. A pak slaughterpact a zautočím si. Jestli opět bude mít Thunder Mohelka je tu, tak to bude špatný. No, tohle taky není moc dobrý. No, tady už nemáme žádný dobrý útoky. I kdybych zabil toho Goifa, tak pořád de facto se měním 1-1 s Nekátlem. Radši si nechám vyrůst úzu. Kentaur. Můžu blokovat Mekátle. Je to OK play. Země, druhá zelená. Inkvizice bude k ničemu. Kolik je bytostí v hrobech? Takže ovzem může být 5-5. Vzhledem k tomu, že na ten slaughter pact. Tak to asi udělám. Zkusím se na to oponent. Slaughterpact se tady ukazuje jako docela brutální karta. Oponent měl určitě triple bloknout. Tak tohle to bylo, oponent to nehrál moc přesně. Ani nevím, jaké je to matchup, musím říct, že na jazočko není archetyp, který by se nějak hodně vyskytoval. V poslední době jsem proti tomu vůbec nehrál. Takže zatím 2-0 a jelikož nemám moc času, tak si dáme snad ještě jeden zápas a to bude asi všechno. Takže jo, jdeme na poslední zápas.